vás srdečně zdravím, tady je Radžníš a vítám vás u věšteckého balíčku, ve kterém věštíme na pokračování. A dnes začínáme nový cyklus spolu. A pokud budete chtít vědět, jak se tenhle ten výklad odvíjí dál, tak někdy zase zhruba za 20-30 dní se objeví další pokračování tohohle výkladu, ale my vlastně nevíme, kam se ty karty budou chtít podívat a kam nás budou chtít zavést. V každém případě k výkladu použiju tarot pana Rohlíčka, což je sada karet, kterou jsem vytvořil. Dá se objednat na The Gamecrafter a všechno je v popisku videa. No a karty tady mám rozložený, tak už jenom vybrat nějakou, která... Já ještě zamíchám. Ještě mi chodí je zamíchat. Tak třeba tahle. Císařovna. No, musím říct, že když jsem tvořil tenhle tarot, tak právě císařovna mě překvapila, v jakých energiích se vykreslila, protože se vykreslila jako velmi taková ošklivá, taková nehezká v tváři. Konec konců není to ani ta česká císařovna, je to nějaká orientální císařovna. Pak je to císařovna, která stojí na hřebících a je vidět kolem hodně stresu, který ona rozhání těmi červenými spirálkami. A uvnitř jejího bříška je pan Rohlíček, který je v celku v pohodě, ale ta císařovna je vlastně v nějaké nepohodě. A to mi vlastně přišlo, že je způsobené pokřivenou energií, nějak ve smyslu toho císaře, který pro změnu je málo takový vládnoucí, málo se prosazující, málo konající. A vlastně ta císařovna sama se jako zošklivila tím, že přejala nějaké vlastnosti toho císaře a byla nucena k tomu. Takže ona nezastává pozici, která je jí v tuhletu chvíli příjemná. Ona se snaží teď svoji energii očistit a zodpovědnost vrátit tomu císaři. Takže to je hodně procesní karta, která ukazuje na to, že aby mohl vládnout v té ženské energii, tak potřebuju tu ženskou energii očistit. Nehledě na to, jestli jsem muž nebo žena. Takže je to vlastně jakési vymezení prostoru pro mou vnitřní ženu a prostoru pro mého vnitřního muže, který vlastně jenom povídá a nic nedělá a císařovna to celé za něj odtáhne. A vlastně pak tam vzniká takové to přesvědčení, že chlap mi je k ničemu, ku příkladu. Jo. Zdá se ale, že ta císařovna si je vědoma, jo, tohohle z toho procesu, není v něm šťastná a tak začíná tvořit ty spirálky, které začínají pročišťovat to její vlastní prostředí, které se tady začíná vlastně léčit, protože ona dělá prostor k tomu léčení. Ale přece jenom zůstávají tady nějaké úkoly, jo? Stojí stále na těch hřebících, jo? Je to v podstatě pocit, že vyskočím z kůže. Jen si to představte, že stojíte na hřebících a tady je další jako stresující energie zezadu. Dalších x věcí, které člověk vlastně potřebuje dělat. A zároveň se jí oškliví to, že je jiná, nemůže být sama sebou, takže vlastně ona ten prostor dělá, aby mohla být plně sama sebou, aby mohla vyzařovat svoji orientální krásu, ne aby ta orientální krása prostě byla pošpiněna tady tím císařem a jeho postojem.
Máme tady jablko naplněné hodně duchovní a pozemskou energií a také silou. A mně přijde, že to jablko může být klíčem k tomu vyčištění toho prostoru, že vlastně ona může použít určité nástroje k tomu, aby vyčistila svůj prostor. Trošku mi to teď přijde, když o tom hovořím, že je to jako když když neděláte nic a před domem vám to zaroste trávou. A teď ta tráva roste a teď jako sekačkou jenom takovou tu dlouhou trávu neposekáte, takže musíte vzít kosu, posíct to, pak to musíte nějakým způsobem usušit, že je to nějaký proces. Že to nebude tak jednoduchý, jako kdyby to před váma někdo týden posekal. Tadyhle se něco dlouho nedělalo. Takže je potřeba, aby se vzal nějaký adekvátní nástroj. Adekvátní k tomu, co potřebuji udělat. Ona má hodně takhle jako rudé ruce, až téměř spálené. Mně chodí, že jednak to je aktivace její jako duchovní síly, ale zároveň to představuje i to, že se snaží přiložit ruku k dílu, co znamená, sice ten nástroj maká, ale já ještě k tomu musím přiložit ruku k dílu. Neexistuje, abych tam jenom tak postávala. A to, že je těhotná, je zatím jakási její nevýhoda. Ona to teď vnímá jako nevýhodu, jo? To, že tadyhle, protože tohle musí vlastně všechno udělat. Že nemůže v klidu být těhotnou, nemůže v klidu být vyzařovat hojnost, nemůže v klidu být a vyzařovat ženskost, nemůže v klidu být a vyzařovat pohodu a sluneční energii do všech záležitostí. Musí řešit věci za někoho jiného. Proto je vlastně překvapivá. A proto mě překvapila, jo, když jsem ji tvořil, protože jsem měl o ní původně úplně jinou představu, ale při tvorbě tarotu pana Rohlička jsem vždycky dal na ten intuitivní hled, který jsem měl, a nechal jsem jenom ruce malovat a kreslit. A vždycky mě překvapilo, jak to vyšlo. A mně to říká, že k té situaci bylo teď hodně důležité popsat tu císařovnu tak, jak je zobrazená na téhle kartě. Ne vám předat informace ve smyslu, co znamená císařovna v klasickém tarotu. Jo, že vlastně tohle je energie, která je teď aktuální pro vás k vyřešení vaší situace, k uvědomění si toho, kde je ten problém. Váš vnitřní muž teď moc mluví a málo dělá a to dělání převzala ta císařovna. A ta císařovna teď potřebuje vyčistit ten prostor, proto tam předává ruku k dílu, ne proto, aby dělala věci za toho císaře, za toho vnitřního muže. Tady ta karta mě teď ještě hodně rezonuje s ženami dnešní doby, které se realizují jako sami. Jo, tady třeba nejsou v partnerství, jsou sami, budují si kariéru a zároveň si chtějí ten život zařídit tak, že budou sami. A tohle potom představuje tu stinnou stránku toho a znamená to, že potom si potřebuji ale udělat čisto ve vztahu k mužům obecně. Aby to nebylo, že to dělám z nějaké zarputilosti, neodpuštění, jo, z něčeho, co jsem si nespracoval a podobně. Takhle to nechám. No a my se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroněvá, Zdenka a jednorázoví patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Edurová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina,
Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Golová, Simona Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Vezimová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a Anonymní patroni. Děkuji pěkně.